Thank you.
Hlavní nádraží, scheduled departure at 7:23 p.m. going on to Graz Hauptbahnhof, is about 50 minutes late on arrival. Please note that the announced delay may change. Omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlík číslo 985 Svratka a Šumperk. Pravidelný odjezd v 19 hodin 18 minut. Odjezd od 4. nástupiště ze 6. kolej. Prosím, ukončete nástup. Vlak připraven k odjezdu. Thank you.